teda stany a jdeme se nechat otestovat, protože chceme se chovat jako řádný občan. Dobrý den. Dobrý den. Stloukal Marek? Stloukal Marek? Volali jste na krajskou hygienickou stanici? Já jsem tady byl včera osobně. Ano. A vyhodili jste mě odsaď, že mě neotestujete, protože mám někam volat. Tak jsem tam volal. A doteďka se nestalo vůbec nic. Takže jsem tady podruhý. A chci, abyste mě teda otestovali, protože mám nějaký příznaky a byl jsem v Turecku a byl jsem v Thajsku. Takže bych potřeboval se nechat otestovat. No, my máme jako informace takový, že opravdu můžeme testovat jenom ty, co dostali potvrzení z krajské hygienické stanice, buď SMS zprávou nebo e-mailem. Jiný občany testovat nemůžeme a v případě, že bude nějaký problém, máme volat policii České republiky, která... Nemůžete testovat a to znamená, že teďka... Jo, takže já mám příznaky a takže mám teda to roznášet tady po městě teda. A pan premiér Babiš dneska ráno nám řekl v televizi, když tam někdo řekl tento případ, řekl, že to není možný a že to určitě není pravda a že určitě nikoho nevýhodí od testování. Protože se chovám jako zodpovědný občan, nechci nikoho nakazit a vy jste mě už podruhý, já tady už jsem byl včera odpoledne. A mezi tím, ano, a mezi tím se mohl nakazit třeba, já nevím, 5000 lidí, že jo? Však já jsem byl v karanténě a snažil jsem se dovolat, dovolal jsem se po 20 minutách, kdy mě přepojovali a řekli mě, že mě zavolají zpátky. Doteď nic. Nic. Dobře, bylo by super, kdybyste na nás přestal křičet, protože... Ne, já už křičím, protože, protože tady máme jako válečný stav, vy vypadáte, jak kdybyste měli letět na měsíc a necháte nás tady bez základní věci, to znamená strčit mi špejlu do pusy a říct mě do zítřka třeba, jestli to mám nebo nemám. A vy mě pošlete po druhý pryč. Tady nikdo není. Včera jsem tady byl sám a musel jsem na vás zatroubit. Tady není a dneska tady není zase ani jeden člověk. Já bych to bral, kdyby tady byla frontáž na ulic. Ale tady včera nebylo jediný auto a dneska zase. A vy mě řeknete, že mě neotestujete. Vy nejste normální lidi. Chovejte se jako normálně myslící lidi přece. Ale já nebudu nikoho, já jsem volal už dneska od rána. Já jsem stával 6 hodin a snažil jsem se postarat o zdraví. Chápete to? Vy se nechováte jako normálně myslící bytosti, chápete to? Nechováte. A vy máte roušku takovou, která vůbec nefunguje, to za prvé. Za druhé máte z nosa pryč, takže kdybych já měl koronavirus, tak vy ho máte taky, je vám to jasný. Chováte se jako diletanti. Jako normální banda diletantů. Takže já teď, ne, já nenapadám vás, já křičím na vás, ale křičím na ten nefunkční systém, který jste tady zavedli. Tady, nás tady strašíte už 14 dní, že tady je válečný stav a když já přijedu, abych se tady vyšetřil, tak vy mě pošlete po druhé za 2 dny do prdele. Chápete to, co vy děláte? Naschledanou. Ať se nám všem daří dobře. Je vás tady 20 a chováte se jak diletanti. Místo, abyste mě strčili špejlu do pusy, zapsali si moje jméno a normálně jste mě zavolali, jestli mám nebo nemám koronavirus. Vy jste nenormální, opravdu lidi. Kompetenci, na to vám v této situaci každý sere. Chápete to? Nebo ne? Naschle.